exhibici jedněch z nejlepších českých badmintonistů, ukázku jejich tréninku a příležitost pro veřejnost si s nimi zahrát přichystal Vítězslav Kokoř. Volejbalový klub Aš, jehož je předsedou, totiž zajímavým způsobem odstartoval novou epochu svého působení. Badminton, který klub používal jako doplňkový sport, se rozhodl nabídnout i široké veřejnosti. O tom, že je tento sport tím pravým pro všechny generace, bylo možné se přesvědčit v sobotu 27. října ve sportovní hale Ašských lesů v Gajpově ulici. Skvělý hráč a vlajkonoš české olympijské výpravy v Londýně Petr Koukal a několikanásobný mistr České republiky v badmintonu Jakub Bittmann předvedli, jak mohou míčky z husích per létat i téměř 300 kilometrovou rychlostí. Dobrý den, Petře, vy jste jeden z nejlepších badmintonistů u nás v České republice. Co vás vlastně k badmintonu přivedlo a proč právě tento solový sport? Děkuju, já jsem rád, že jsem tady do Aše zavítal, nikdy jsem tady nebyl, jsem překvapený, jak je to, i navzdory tomu, jak to je daleko, jaká dneska byla cesta, tak jak je to tady příjemný. Úžasná atmosféra, jak si říkal, sport badminton, mě k tomu přijde táta, protože hrál už, co jsem se narodil, takže já jsem se narodil prakticky s raketou v ruce. Nechci, že jsem neměl na výběr, ale opravdu ten badminton vždycky hodně jako převažoval. A jsem od malička takový singlista, baví mě ty sporty samostatně, ty týmový sporty mi nikdy moc nešly, takže jsem vděčný tátovi, že mě k tomu dostal a že jsem to díky němu dotáhl až sem. Ašská veřejnost ukázala svůj badmintonový potenciál. Pohodová atmosféra vládla i při ostrém souboji obou profesionálů, který nakonec skončil Petrovým vítězstvím. Byl jste už někdy předtím v Aši? Ne, nikdy jsem v Aši nebyl, ani jsem tady neprojížděl a opravdu jsem překvapený za prvý, jak ta dobrá cesta sem je z Plzně. Já jsem se toho trošku děsil, konečně jak dneska přes noc napadlo, ale úplně pohoda, opravdu se mi to líbilo. Pro jaké věkové kategorie je badminton vhodný? Já věřím, že ten sport má právě výhodu v tom, že to můžou hrát úplně malí děti a stejně tak i seniori, protože každý si tam najde tu svoji formu a to, jestli se u toho chce zapotit nebo jenom trošku si protáhnout tělo. Je to ideální sport na zimu, kdy se můžeme zavřít do haly a neovlivňuje nás počasí. A hlavně u těch dětí věřím a jsem ze vlastní zkušenosti vím, že to bezvadně rozvíjí celkovou prostě fyzickou stránku člověka. Není to kopání do míče, není to prostě bruslení, je to opravdu o orientaci, o technice, o orientaci v prostoru, o rychlosti, vytrvalosti, obratnosti. Člověk opravdu potřebuje spoustu věcí skloubit dohromady a myslím si, že to může být i dobrá průprava pro jakýkoliv jiný sport. Během programu vystoupila i mladá dívčí taneční skupina Broken Heels. Jaký byl pro vás největší a nejdominantnější sportovní zážitek? Byly to zážitky třeba z olympijských her? Tak rozhodně olympiáda jako taková je pro každého sportovce vrchol kariéry, navíc když se třeba podvede úspěch. U mě bohužel zatím žádný medailový úspěchy nebyly ani v Pekingu, ani v Londýně, ale nemůžu nezmínit moji roli v Lajkonoše v Londýně, protože to jsou samozřejmě tak silné zážitky, že jenom když si na to vzpomenu, tak mám husí kůži. Určitě jsem rád za to, co mi ten sport dal, že jsem díky tomu mohl zažít takovýhle věci. Zeptám se, je česká vlajka těžkou vlajkou? Fyzicky těžkou není, když se bavíme o tom praporu jako takovým. Těžká je ta úloha, protože člověk si uvědomuje, že se na ní dívá celý svět a za sebou cítí ty sportovce, kteří jdou do boje a bylo to opravdu jako zajímavá zkušenost a úplně jsem se připadal jako tehdy, když se chodilo prostě do bitvy, jak ten lajkonoš tam táhne ty bojovníky a opravdu to na mě padlo. Vůbec jsem nečekal, takovýhle pocit tam na mě můžou přijít. Po autogramiádě bylo jasné, že si tento sport s nejstarší tradicí na světě, avšak stále atraktivní, našel i v Aši své nové příznivce. Petru Koukalovi byl symbolicky jako poděkování předán i míč od volejbalového klubu.